Ne, někdy zadaj! Ani nezadaj! Já do vás budu srkat. Jo, ani to nevadí, já to přežiju. Možná se budu to uškovat. Neboj se, dobře. Tak hoď. Tak mi pomoct? Neboj se. Pomoc se jinak! Mě nezvedej ty píčo, jí zvedej. No může pak, jo? Musí zvedat tebe. Já se nezvedu. Dělej, musíš se zapřít. Já se nezvedu, ty no. Ale pojď nějaký pomoc. Chytí ze zadu a jako ne, nechytej, domčů chyťte. Proč mě, já nepotřebuji. Musím takhle. No a teď ji zvedej. Zvedej jenom. Nejde, ona nechce. Počkej. No takže ty to musíš. Ne, já to budu natáčet. Jo, já ji neudržím. Dělejte, jdem jí Prdě tě ale. Nebuďte zase. Ne. Udělejte kolečko. Já jsem taky... Já jsem taky udělal kolečko. Větší prej kolečko, tyhle, tohle byla potočka. No to bylo. Já za ní nevím, máš srdčku. Na to musím dělat. Musíš ale uhnout rukou. A je pak jdu já. Už se mě někdo. To už není taková liša. Se jí podlomili kopítka. Jsem přesně čekal. Nejdu. Bowing, pojď. Ne, já už nevím. Šlak ze mě.